Ještě předtím, než tohleto video začne, tak bych ti chtěl jen říct, abys dal like, odběr a zvoneček, abys věděl, kdy vydám nové video. To je vše a užij si video. Tak jo, mám nový mikrofon. Vítám vás u dalšího videa, nečekáně brzo. A dneska tady máme unboxing na nový mikrofon, je to Boya BIBN3031. A dneska si ho rozbalíme, otestujeme a zjistíme, jestli je vlastně dobrý. Pojďme na to. Ještě teda prvně nějaký specifikace, než se vrhneme na ten samotný unboxing. Je to vlastně typ shotgun, což je vlastně, a je tady na obrázku vidět. Má to rozsah frekvenční 40 Hz až 20 kHz, což je hodně dobrý, jo, co si budem. Má to super kardioidní snímání, takže je to hodně směrový, ale nejvíc vlastně ten zvuk, tak to snímá zepředu, z boku samozřejmě taky a ze zadu taky. Takže když máte ten mikrofon potom takhle na kameře, tak když někým mluvíte, tak ten, co je takhle stojí před tím mikrofonem, tak je slyšet dobře, jako což je ten hlavní. Tady takhle to snímá, takhle, jo, po směru mikrofonu to snímá ten zvuk. Takže ten, kdo stojí před mikrofonem, tak je slyšet hodně dobře, úplně vlastně nejlíp. A pokud vy to natáčíte zároveň a mluvíte s tím člověkem, tak se tam taky docela ještě dobře jako slyšet. Což ty levnější mikrofony třeba nemývají. Tam opravdu, pokud mluvíte zezadu na toho člověka, pokud jste za kamerou a mluvíte na člověka před kamerou, tak moc dobře slyšet nejste. Je to teda kondenzátorový mikrofon, což myslím, že se ani jiný nedělají takhle na kameru. Ale pokud možná se pletu, nevím teďka přesně. Má to vlastně sluchátkový výstup. Já to tady ještě ukážu, tady takhle, to tam asi neuvidíte, ale je tam prostě jack na sluchátka. Takže když vy chcete si zjistit, jak ten mikrofon máte na hlas, tak není problém pichnout si tam sluchátka normálně s jackem na 3,5 jack a normálně se tam slyšíte v tom. Což většinou, zase říkám, ty levnější mikrofony to nemají. Má to vlastně dva přepínače ten mikrofon. Jeden přepínač je vlastně k samotnému zapnutí mikrofonu. Má to tři režimy. Ta dolní pozice je vypnutý, prostřední pozice je zapnuto a třetí pozice je ořez zvuku, že vám to ořízne 80 decibelů, což je třeba nějaký zvuk, nějaký zvuky, ruchy, které by vám mohly kazit to audio, což vlastně pokud, tak doporučuji nechávat zapnutý, pokud si tenhle mikrofon budete kupovat. Jak se to napájí? Napájí se to na dvě 2A baterky, což není zas tak velká investice v dnešní době. Furt lepší než kupovat nějaký 9V baterky, které sice pravda vydržou víc, ale zase stojí o něco víc peněz. Já už bych se asi teďka vrhl na samotný unboxing, abych to tady nějak nezdržoval. Takže, máme tady tu krabici. OK, trochu se to zasekává ta krabice. Tak. Tady teďka na nás vybavnu manuál, tady má takové málo místa, takže proto tady možná slyšíte, jak bouchám tu krabicí do toho mikrofonu. Já se omlouvám. Tady máme nějaký manuály, tady nějaká prodloužená záruka, nějaký papírek, nálepky a samozřejmě manuál, který teda je v angličtině a čínštině, což my samozřejmě to smě nepotřebujeme. Dále tady je takový monitor, aby se to nějak nepoškodilo. A hnedka tady na nás jako první vybavne mrtvá kočka, já už jsem mu teda používal ve vlogu. Já jsem myslel, že to mám úplně blbě natočený, nebo jakoby ne blbě, ale bylo to nějaký rozostřený a měl jsem tam nějak špatně nasazený a jak foukal vítr, tak to tam bylo hodně slyšet. Už to mám vlastně zároveň i tu ten vinčus daný, protože jsem ho zapomněl vyndat z toho. Já ho možná vyndám teďka z toho tady, abych vám ukázal vlastně, jak to vypadá na tom mikrofonu bez té mrtvé kočky. Až mi dá zase chvilku práce, tak mi dejte chvilku. Takže je to teda ta mrtvá kočka, pak je tady ten vinčus samotný, pak je tady taštička, ve které to můžete přenášet a aby se to nemuseli takhle nějak tahat, držet v ruce, tak si to dáte do toho, do té tašky a jo, je to fajn věc, praktická hlavně. A tady už je ten mikrofon, je docela velký, já jsem ho čekal menší, ale za to ta kvalita je fakt strašně super. Jinak kapsly zvukovou, což je taky hodně důležitý, kde je umístěná, tak myslím, že ta je někde tady na konci, ale vlastně myslím, buď je tady, nebo tady, to jsou takový dvě nejčastější umístění kapsle zvukový, protože čím je dál od vás ta kapsle, tak tím ten zvuk je, dalo by se říct, méně kvalitní, jo. No, mikrofon teda, jak jsem říkal, má tady ty dva přepínače. Tenhle ten přepínač, jak jsem říkal, teď je vypnutý mikrofon, takže tady nic nesvítí, tady je dioda ještě.
teď je zapnutý a tady je ten ořez, říkám, ten doporučuji nechávat zapnutý, pokud s tím chodíte někde třeba v nějakým slabším ruchu. Tady máme potom ten další přepínač, který vlastně slouží k přepínání citlivosti mikrofonu, takhle to na nule, což asi jo, je to dobrý, potom ten zvuk je z toho kvalitní, ale zase na kameře vy musíte zesílit ten zvýšit citlivost toho předzesilovače a mikrofon vám potom víc šumí. Takže já doporučuju dát to na plus 20 a na kameře ten předzesilovač dát na co nejnižší hodnotu tak, aby když takhle normálně mluvíte, aby tam skákala hodnota na 12 decibelů. Jinak to je asi všechno, tady potom takhle se dávají ty dvě dvouáčkové baterky, teď jsou tam nějaký Panasony. No jinak tady máme klasický takhle sáňky na blesk, tady si to takhle utahujete tím kolečkem, podle toho, jak to potřebujete utáhnout na těch sáňkách na kameře. A tady potom vlastně, když to chcete dát na stativ nějaký normální, tak to jenom tady namontujete přes tady ten 3/4, myslím, že se tomu říká závit, 3/4 závit. Jo, tady je ten jack na sluchách, tady si chcete poslechnout, jak to tam máte nahlas a tak. A potom ke kameře se to připojuje přes klasický 3,5 jack. Kabel nejde vyměnit, takže když se vám nějak zláme nebo něco, tak se prostě vprve. Potom teda mikrofon je na takovýmhle držáku, který se nedá tak snadno odendat. Musíte, tady jsou potom na to vlastně šroub. Tady takhle jsou už takovýhle 4 šroubky, každý strany 2. A ty když povolíte, tak třeba kdyby se vám ten držák nějak zlomil, tak myslím, že se dá koupit ty náhradní. Ale co si myslím, že se... Pokud s tím mikrofonem budete zacházet nějak normálně, takže se jen tak nestane. No, já už bych asi šel ten mikrofon zkusit dát na kameru, abyste vlastně viděli, jak to zní, takhle, když je to normálně v místnosti. Tady to kolečko povolíme tak, aby tady bylo co nejvíc místa. Dáme do sáněk a utáhneme kolečko. Co nejvíc se utáhneme, aby se ten mikrofon nějak netřepal, když s kamerou budeme hýbat. Nevznikaly tak nechtěný otřesy. Zatím mi došla baterka v kameře, takže se mi musela vyměnit. Ale pokračujeme dál. Tom máme ten jack kabel, který tady máme. Jo, nevím, jestli ho vidíte, prostě jack kabel. A já to mám teda tak, že tady takhle, v podstatě na boku kamery, mám vstup pro jack na mikrofon, takže já tam ten mikrofon dopojím. A teď už byste měli slyšet zvuk z mikrofonu, doufám, že zní dobře a že to není nějak přepálený ten zvuk, že tam nejsem nějak přežvaný. Vlastně tady ten vinčuc tam ani pokud natáčíte doma takhle, jak jo já, tak tam nemusíte, ten používáme pokud, vlastně ho, ne, pokud jste v interiéru, tak to ani nepoužíváme, protože prostě v interiéru se normálně nepoužívá. Používá se pokud je nějaký slabší vítr, tak si stačí asi nasadit jenom ten vinčuc samotný. Pokud je nějaký takový ten středně lehčí vítr, něco takového, tak už stačí dát, tak už používáme mrtvou kočku a pokud je fakt extrémní vítr, tak vinčus dáme do mrtvý kočky, což se tam dává trochu špatně, ale jo, ještě to jde a to celé potom nasadíme na mikrofon, aby jsme ochránili vlastně mikrofon proti větru, což jak jste si mohli všimnout v tom vlogu se mi úplně nějak nepovedlo. No a to by asi bylo tomuhle unboxingu všechno. Já doufám, že se vám líbil a pokud se vám líbil, tak určitě dejte like, dejte mi odběr, blížíme se k 200 odběratelům a bych neskutečně vděčný, pokud bychom to dali. Já se tady teda s vámi loučím a zatím čau!